Vědci a architekti po staletí luští záhadu jejího sklonu. Věž a náměstí byly vystaveny na plaveninové pláni, kterou protékala dávná řeka Auze. Nejznámější italský monument v dokumentu. Zdá se až neuvěřitelné, že od dob své výstavby už věž přežila zásah bleskem a 4 velká zemětřesení. Věž v Pise, nakloněná nehybnost. V pondělí ve 20 hodin na CS History.